Ahoj, já jsem Honza z Inicia a dneska bych vám chtěl říct o 5 nejčastějších chybách, které webaři a podnikatelé na svých webech, internetových stránkách dělají. Nejčastější chyba, kterou podnikatelé na svých webech dělají, je, že dělají web o sobě a ne o návštěvníkovi a ne o zákazníkovi. Dejte si na to velký pozor, protože web nepíšete sami pro sebe. A zvažte, jestli informace, na který se soustředíte a na obsah, na který se soustředíte, když ho připravujete pro vaše webové stránky, skutečně zajímá vašeho návštěvníka. Vašeho návštěvníka totiž nejčastěji zajímá to, jak váš produkt, vaše služba změní jeho život. Zatímco podnikatelé velmi často na webových stránkách mluví o tom, jaká je historie jejich společnosti, jaký mají certifikáty, jaký je úvodní slovo předsedy představenstva. Tohle zákazníky, návštěvníky webu nezajímá. Dejte si na to pozor, dělejte web pro návštěvníka, ne sami pro sebe. Druhá nejčastější chyba, kterou podnikatelé na svém webu dělají, je, že web neprodává. Nejdůležitější věc, kterou by váš web měl splňovat, je, aby to byl prodejní kanál. Spoustu podnikatelů se soustředí na to, jaký mají reference, jaký mají certifikáty, jaký mají novinky. O tomhle web bejt nemá. Web má primárně prodávat a jakoukoliv možnost, kterou uživatel na webu má, aby udělal, která nevede k tomu, aby vám zákazník odeslal poptávku, objednávku nebo dal na sebe kontaktní údaj, snižuje konverzní poměr. Mějte na paměti, že web musí primárně prodávat. Všechno ostatní je vedlejší. Třetí nejčastější chyba, kterou podnikatelé na svém webu dělají, je, že ho píšou příliš složitě. Snažte se vaše weby textovat tak, aby byly pro osmáky anebo pro babičky. Vaši uživatelé velmi často nejsou odborníci a profesionálové ve vašem oboru. Musíte s nima mluvit o několik úrovní jednodušejc, než jste zvyklí. Protože když se uživatel bude cítit jako blb a zastrašený tím, jak komplikovaně odborně na něj mluvíte, tak je velká šance, že vám z webu uteče, protože má pocit, já si o tom musím ještě něco nastudovat a pak se možná vrátím a objednám. Ale to se nikdy nestane. Ten uživatel, pokud vám jednou uteče, tak je velká šance, že mezi tím narazí na web vaší konkurence a pokud ta s ním bude mluvit dostatečně srozumitelně, on si objedná u nich, na váš web už se nikdy nevrátí. Čtvrtý problém. Web by měl být hotový. Spoustu podnikatelů a spoustu profesionálů jsou perfekcionisti. A chcete mít všecko na 100%. Já tomu rozumím, nicméně udělat něco na 100% je velmi namáhavý a velmi dlouhý. Kolikrát se s 90% úsilí dá udělat dostatečně dobrý web? S 90% obsahu se dá spustit hotová verze, kterou můžete otestovat na reálných zákaznících za 1 nebo 2 měsíce, zatímco 100% hotový web, aspoň z vašeho pohledu, budete dělat 3/4 roku. Já všem našim zákazníkům vždycky radím, udělejte takzvaný MVP, Minimal Viable Product. Nejlehčí, nejjednodušší možný hotový řešení, který co nejrychleji spuste, protože pak budete mít data na skutečných zákaznících díky webové analytice a následně můžete web doplňovat a vylepšovat a nabalovat na něj další sekce. Snažte se web spustit co nejrychleji, protože mezi okamžikem, kdy ho máte hotový na 95% a 99%, může uplynout třeba 3/4 roku. A za těch 3/4 roku můžete klidně přijít o 1 000 000 korun na objednávkách, které vám nepřišly, protože web nebyl na světě. Pátá chyba je, že web sám o sobě nestačí, pokud nemá žádný návštěvníky. Než budete web spouštět, mějte vyřešeno a vymyšleno, z jakých zdrojů na něj uživatele a návštěvníky budete dostávat. Ať to bude Facebook, ať to budou PPCčka, ať to bude optimalizace pro vyhledávače nebo zbožový srovnávače. Musíte mít vymyšlenou strategii a koncept, jak uživatele na web dostaneme. Protože bez uživatelů ani ten sebelepší web nebude generovat žádný biznes. Pokud souhlasíte s tím, co jsem dneska říkal, napište nám do komentářů souhlasím. Pokud nesouhlasíte, a to je taky v pořádku, napište nám prosím do komentářů, proč si myslíte, že nemám pravdu. Pokud se vám líbí náš obsah, nezapomeňte stisknout tlačítko odebírat, aby vám neuteklo žádný video, který Inicio natáčí.